Buenos Aires všem občanům našeho kulervosího města, já jsem váš blondiáček Leo, vítám vás u první epizody pětečního stánku. Čus pejc, chlapáci, Jabbar, Iky i ručník na zadní sedačce, tady taky. Ej jo, žluťásek, jak bysme. Olá, tady Fredus. Dobraž, dneska máme pro vás velice ošemetný, ale potřebný téma. Tady si myslím, že nás všechny trošku jako štípe ve očích, ale zároveň se prosím o ní musíme bavit. Jak svině. No. A to je naše velekrásné město a co nám může nabídnout. Co nám může nabídnout, anebo co nám nemůže nabídnout, anebo co by nám mohlo nabídnout? Hele, v podstatě to můžeme říct, jako stylem, že co nám může nabídnout, nemůže nám nabídnout, mohlo by nám nabídnout a vlastně co nás kompletně sade, nesade a mohlo by nás rád. Ježiš, hodně dlouhý. No, já vím, že ten seznam je dlouhý, jako ten seznam je fakt dlouhý. Co si budeme povídat, jo? Čím začneme? Tak asi no. Bychom mohli začít gastronomii, ne? No, ty vole, gastronomie, to je úplně na profesionální úrovni. No, hele, víš co, ale jakož tady máme jako profíka v gastronomii, že jo, tady největšího smažiče hranolek, tak povídej, co ti přináší město v gastronomii, Frede? Ale za mě gastronomie tady ve městě je taky strašně předražená osobně, to se já myslím. Jako, abych si šel na kafe za 200, promiň, ale ty vole, za 30 tadyhle nějakých dolarů si koupím klíček a radši si uvařím instantní, vole. Nebo myslíš to mražený tiramisu za 500? Jo, teď už naštěstí s tím jsem 180, jo? Oh, ale jako je. Přijde mi směšný, že u mě si koupíš bolíku za 180 a pak si jdeš koupit tiramisu za 180. Tak musíš brát jako všechno v potaz, že jo, ale... I don't know. Ne, pokud je dobrý, a 180 už je to v pohodě, ale za 500 jako to bylo jako plenoucí. Jo, jako za 180 je dobrý. To je jako za 5 kilo bych to musel vymáchat ptáka, že by to musel udělat dobře, jako. Jako co si budem, za 5 kilo si koupit pizzu, tak to je už docela extrém. To jsem neměl teda. To je metrová pizza, ne? Ne, to je klasická pizza prostě za 5 kilo. Ty krávo. To bych čekal, že ta pizza bude mít tvoje moje velikost postele, tyjo. Když jsme tam byli naposled. Ale když jsme tam byli naposled v pizzerce. Já nevím, asi tak měsíc? Já si nepamatuju. Ne, ale jako nemyslím jako pizza dis, ale myslím jako, že v úvodčku, že mají pizzu za 500. Aha. Jo, tak to. Pizza dis máš pizzu za 280, no, jo? Právě, že pizza dis ta je jako... Počkej, tady něco jako nechápu, že já jsem byl jenom blbej blondiák, ale... U kafe mají pizzu. Počkej, pizzerka má pizzu za 280 a u kafe, který prodává kávičky a vole tiramisu, vole, tak má pizzu za 500. Jasný. Tady nikomu chybí matematika, ne? Však je ve tvaru kočky. No, to vysvětluje, no. No? A s chlupama na krajích normálně. Aha, jo, ale super. Já jsem ji kupoval jenom. Jako reálně, když se tady někam chceš jít najíst nějakého pořádného steaku, tak se nenajíš. A jak je na tom ten burger? Burger už neotevírám, ale já nevím, co se stalo. To? Otevřeli dvakrát a už neotevřeli. A jak je na tom ten Pop Atom, který je u Paleta? To nikdy otevřel? No právě, že proto mě to jako zajímalo reálně. A po potom, ty vole, ten máš nahoře ve městě, tam je popis nebo takovýho paletí. No, dokonce. Hele, já si myslím, že to něco podobí jak Jelouček, víš co, jako to taky, že určitě otevře. Ježiši, však Jelouček, to je jeden velký mým. Však ten člověk měsíc nabírá lidi. Prostě měsíc nabírá lidi a sám to neodevře. Za měsíc už tak tři, ty vole. No tak třeba potřeba hodně zahradníků, no co ty víš, ale. Já nevím, tam mají bez tak kroužek pletení svetru nebo něco podobného. Ale když to vemeš, jako co jsme měli reálně my plány jako s Jeloučekem, co by se tam dalo dělat, tak stojí, chátra. A bude to ještě větší rozvalina než tohle? Ty vole, i kdyby jsi to udělal veřejný hejzly, tak to bude užitečnější než teď. Ale bohužel, klub pletení svetru je důležitější. No asi ano. Ale dobrá věc je zase to, že bude otevírat arcade znovu. Jo, to jsem dneska viděl, yes, nabírají nový lidi, nový majitel, jsem zvědavý, co tam jako bude. To je super. Ale hlavně jak budem z arcadeu, tak to pak můžem vzít do nějakého klubu, ne? do kterého z těch mnoha, které jsou tady otevřené. No pravda, že můžu to vzít jako postupně, že jo? Bahama, Galaxy. Takže vlastně... Tam je nejlepší akce, ne? Jsem slyšel. Takže vlastně do prdele a do Mordoru. Ale co jsem tak slyšel. Tak v pátek mám otevřít další nový klub. Tam je... Jaký?
jak tam má studio ten Benito, nebo Ben, nebo jak se jmenuje, jste z Bedforsu, tak s nima otevřít ještě klub v tom, kde má nahrávací studio, a v sobotu tak teda mám otevřít na Mackay a v neděli má být otevřená Vanilla. To tak Vanilla to už je jako evergreen. Ty vole, ve Vanille mám už pomalu jako postavený pokoj, ty vole. Tam bychom měli dostávat VIP lístek jenom když nás vidí. Já no, mám zdarma, taká... nevíme co vy děláte. No tak, protože ty jim tam dodáváš žádlo, vole. My jim jaká v obtížím kurvy. Jo, počkej, teď on tam tancoval na tom stole, jak ten ukrajinský skladník. No jo, vlastně, jo, no to je jasný, ty jsi zaměstnanec, vole, tak to je pohoda. Zaměstnanci to mají zadarmo, že jo, to si ještě nezvej. No vidíš, žabara, kdyby jsi tam dal ty kuličky na kozy a šel tancovat taky, tak to máš taky zhráč, jo? To zní jako... to je hodně lakovaná pizza. Každopádně, takže když si dáme skvělou pizzu za 500 ve tvaru kočičky, poté zajedeme do budoucího arcade baru, ze kterého se dostaneme do úžasného nějakého dalšího baru nebo diskotéky, tak pak můžeme jít kam? No. No jako když se chceš jít dojít jako skočit. Nějaký, když si chceš dojít na jídlo, tak to je docela jako problém v dnešní době. Jediný, co ti tady s jídlem otevře, tak je pizzadis, pak já s tím tacos, anebo ti otevře uvučko a tam se prostě nenajíš. No tak tady to jsou jako podniky, co jedou stabilně, že jo? Ale co jinýho? Můžeš jít, nevím, můžeš jít prostě na pier, koupit si lano, uvázat to tam za zábradlí a jít se houpat. No to by byla třeba větší švanda než ta pizza z U kafe. Hele, a teď mi tak napadá, co perla? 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 Počkej, něco takového jsem jako viděl na mapě, ale... Počkej, perla, ty myslíš takovou tu kuličku, víc z moře, vole. Jenom perlu jsem neviděl. Perlu se restaurace, že? Takových jako... Takových perl, ty vole, kde jsem to viděl? V klenotnictví myslím, že to tam je. Ale to se najíš. Nevím, jako s podnikama to je hodně špatný, jako hodně špatný, jako extrémně špatný. No jako, hele, ale zase to berte pozitivně, ale aspoň, sice jako nejsou nějaký moc diskotéky, restaurace jsou jako dejme tomu tak na půl, jo, některý předražený, některý v pohodě, takhle teda bude aspoň ten arcade bar, ale víte čeho máme věc jako dostatečně a není o to nouze? Přece dílen. Pojde. Dílen na každém rohu každý ulice. No jasno. Normálně, já si začínám myslet, že normálně v tohle městě víc mechaniků než policajtů. No, industriální město. Bez taky policajti jsou mechanici. Ne, reálně ne. Na každý auto, který ve městě jezdí, tak to auto má přiřazený, má 3 mechaniky už. No. Aby mělo dobrý servis. Takže my si nenajíme, nepobavíme, ale naše auto budou jezdit v pohodě. No jasno, je potřeba mít udržovaný auto, já nevím, co je na tom jako. Ne, to je samozřejmě pozitivní, že jo? Jako... To je samozřejmě pozitivní věc. Když se nebudeme bavit o podnikách, tak co tady můžeš dělat takovou volno časově, že jo? Na golf. Golf, tyhle, který jsem hrál 4x. Hrát kulečník, no, můžeš. No. Jít si zaplavat někam na molo. A nebo když si budeš chtít něco koupit, tak můžeš jít do PDMK a dát si ten testovací. Jo, vlastně nemůžeš si dát tu testovací jízdu, že by se zbavil třeba tím, že budeš zkoušet auta, no. Já začal myslet, že nějaká jako testovací jízda, jako by tam dali, tak to je nějaká podputovka, že tam musíš jako oblíznout nebo něco, víš co. Ale víš co, a ještě k tomu, když si chceš koupit auto, tak prostě v těch rozpočtech nižší kategorie, tak tam nic nenajdeš pomoci. Záleží, co je nižší rozpočet. Hele, třeba když jdeš po 20 tisíc, to je takový ideálnější rozpočet, tak hledáš dlouho. A všichni, když už to vidějí auto, tak prostě si kopí klubíka, protože to kopí za 2,5, dáš to do fullu a je to prostě 120. No. No, to je největší vtip. Jak to jezdí ještě víc jak 120? Ne. Ne, 120 se celá to jezdí. Jo, na bowling můžeš jít, jsem si teď vzpomněl, tak jako na doplňování. Jo, vidíš, bowling se zapomněl taky, no. Tam je jenom škoda, že se můžeš koupit nic k jídlu a k pití, no. Jako máš naproti pizzerku, ale když tam budeš v době, kdy pizzerka nemá odevřeno, tak si nic prostě nekoupíš. No počkej, a ty jsi jako vynechal gym, jo, mi chceš říct. Však na gymu, reálně, potkáš jednoho člověka. Nebo já mám aspoň takovou smůlu. Ne, hele, reálně jako na gymu jsi schopný potkat třeba 2-3 lidi. Ale z těch třeba 3 lidí, jeden tam jako stojí a dělá si fotky, druhý s tebou nemluví a čumí na tebe jak na vraha a třetí ti řekne čau, přijde ta v obleku, udělá třikrát sklopovačku a odejde.
Jo, takový jsem tam taky potkal, že mu praskal košile, když tam dal dva přítahy na to. Já nechápu, jak může někdo jako takhle oblečený cvičit, jo? To musí být hrozně uposlední koule, jako. No, třeba se mu to líbí, že jo? A ještě, když se vrátíme k podnikům. Tak no. Když už něco konečně otevře, tak je tam většinou prázdno. Jestli chceš prostě s někým popovídat, něco s někým se seznámit, jo? Uh-huh. A přijdeš tam a nikdo tam není. Lidi nejsou zvyklí na to, že se něco otvírá. Jako reálně, kdyby lidi byli zvyklí na to, že se něco otvírá, že se konají nějaký akce, tak ti tam chodit budou. Když to vemeš, teď jak byla ve Vanille Black and White akce, tak tam bylo reálně jako hromada lidí. A ty lidi si brali ty VIP lístky. Ty lidi jako mají zájem o ty akce, ale zároveň jim ty akce musíš prostě nabídnout. A když jim je nenabídneš, tak tam jako nebudou. A když jim je nebudeš nabízet, tak oni na to nebudou zvyklí. Musíš je prostě pást jako ovečky. Musíš být prostě, jako jinak ale to nejde, že jo, lidi se na to musí zvyknout. Já když už otevřu ty takovsky, tak tam většinu návol ty vole, že se ani nevejde do toho shopping mallu ty lidi. No. A to je o tom, že ty lidi jsou prostě zvyklí, že to odvíráš pravidelně, že se s tobou dá pokecat, že nevím, zabaví, že jim dáš dobrou cenu, že jim dáš něco zadarmo, že jim dáš na sebe kontakt, že jim vykouří. No prostě vždycky jim jako něco dáš a mají jako důvod za tobou jezdit. A nebo za tobou jezdit jenom proto, že máš jídlo. Taky možná. Tam byl se nějaká přidaná hodnota, no. No. A je to, co jsem se snažil v Beakers, aby prostě z toho byl car club, aby se tam primárně, je to vlastně pro všechny, ale zároveň, aby se tam primárně scházeli lidi, kteří mají rádi auta, chtějí dělat to aut, chtějí si o nich popřípadě pokecat, chtějí si zahrát kuleční, chtějí si dát něco dobrýho na baru, chtějí si pokecat, však chce to něco jako special, chce to něco těm lidem nabídnout a chce to, aby ty lidi se na to zvykli, že to prostě funguje. Ale to je docela poměrně těžký, no, protože lidi si jako dost blbě zvykají na změny a hlavně, co si budeme povídat, když tam nemáš strom, na kterém rostou peníze, tak se tam nemusí. Jo, to je druhá věc. Jo, jako pak tady budou prostě ty lidi, kteří jako ti budou sbírat peníze i z popelnice, že jo, aby měli něco navíc. Tak to se zase můžeme bavit o tom, že docela velká nezaměstnanost a lidi docela rádi schání práci, která docela dobře vynáší, protože když si člověk tady vydělá za. Kdyby lidi scháněli práci, tak Yellowjack za měsíc nenabere jednoho člověka. Ale to je kvůli tomu, že tam jsou idioti. Hele, já třeba 6 lidí, kteří u mě chtěli pracovat v tacos. Mhm. Že reálně za mnou přišli, hele, neměl bys nějaký místo, že bych tam nějak měl zájem do práce. Takže v čem je problém? V tom, že se jako lidi nejsou zvyklí jako. Ale to, však to je jedno s druhým. Ten člověk si někde musí vydělat a někde to musí utratit za něco. Ale zároveň to nepůjde utratit jen tak někam, protože ty odevřeš. Ty prostě musíš něco nabídnout. Tak hlavně člověk nepůjde utratit ty vole 2000 vole za jídlo, že jo? No, to je druhá věc, no. Prostě vydělává si to třeba tady 2 hodiny. Ty 2000 aby to utratil za jídlo, to je takový trochu nesmysl. No, je to jedno s druhým, no. To už radši tady přijde ty dvě ke mně na burí to vole, za 300 si koupí vole meníčko ještě s ranolkama. Vole. Záleží jak na to někdo kouká, že jo, někdo na to bude jenom koukat na to, aby si koupil nějaký jídlo, aby byl nasycenej ty vole napitej a půjde ti pryč a nebude řešit nic jiného. Já si půjdu a dám si něco jen tak prostě, protože na to mám chuť. Ale člověk. Každý je prostě jiný, no. A to je ten největší problém, každý je jiný a ty se snažíš najít něco jako univerzálního na všechny, což jako moc nefunguje. Ne, reálně, hele, jako člověk, který půjde, že jenom se chce zaplácnout podobně, tak půjde do sámošky, tam si koupí za pár dolarů sandwich a nepůjde ti vůbec žádný restaurace, že jo, co si budeme povídat, jako. No, nebo. Se na to úplně vysede, jako. Nakoupí 5 krabic sandwichů, hodí to do kufru a má na 2 týdny vystaráno. To už taky není moc dneska, pravda? Ne. Ale, dneska jako sandwichy dělají jako hodně šidí. Tak to. Mm-hmm. Já už jsem je dlouho neměl, tak já fakt nevím. Jako, no, taky ne, no, jebám, já už jsem tím přežranej, fuj. Právě proto jsem šel tou cenovou kategorii, že naproti, prostě, aby to vyšlo tak nějak stejně, jak ty sandviče, že jo? No však jasno. No a hlavně o ty době, co máš jako takovost, tak žeru jenom ty tvoje mexický hovna. Protože jsou já nevím, jak to třeba měl Burger King, kurva, Burger Shot. Jestli tam jako byl nával těch lidí, nebo se tam otáčeli, ale já jsem je prostě nestih. Oni odevřeli, když já jsem prostě ležel v postýlce s horečkou. Bohužel. Ale já jsem tam byl. Chlapská rymečka, jestli no. Mě. Ty byli tam dva lidi. Mhm.
to bylo celý. A spíš záleží, jak dlouho jsi tam byl. A byl jsem tam asi 20 minut s tím, že jsem jako přijel, jako co to otevřeli po chvíli. Yes. A přede mnou tam byl jeden člověk a pak jsem tam byl já. Aha. Ale když to vemeš jako u tebe, taky prostě se ty lidi neobjevili z ničeho nic. Taky jako jsi pro to musel něco udělat. No, musel jsem objíždět ty různé firmy a musel jsem prostě říct, že hele, jsem tady, mám tady tohleto, stojí to tolik a tolik, tak se nebojte se prostě stavit. Hele, teď to mám prostě rozložený v podnikách, všichni to prodávají teď v podnikách a prostě... A nebo... Může být problém v tom, že ty lidi prostě ani nevědí, že to je otevřený, protože na telefonu ti nevyskočí upozornění. A nebo to může být taky tím, že ty lidi, co mají ty podniky, tak otevřou jednou a čekají nával, ale když tam ten nával nepřijde, tak to zabalí prostě a už se nesnaží. No, já si spíš myslím, že to bude tím, že právě ty lidi, kteří mají ty podniky, tak si představují, že ty vole, já mám tady nějakou restauraci, tady dám na internet meníčko a vole, přijede se celé město a ono máme vykouřit tady šulina, protože já jim dám vole pizzu. Ale takhle to nefunguje, prostě jo. Stejně jako Fred musel nějakým způsobem dělat nějakou propagaci toho, tak prostě na to ty lidi zapomínají. Myslím si, že jako hele, já otevřu a oni se z toho žijí jako ukáknou, ale tak to nefunguje. No, to máš prostě to máš jedno s druhým. Musíš to nějak vypropagovat, zároveň když to otevřeš, tak musí ostatním lidem vyskočit upozornění, že hele, tě tady něco novýho otevřeného. Musíš těm lidem ukázat, že jenom si tam nevyzvednou jídlo, ale že seš, nevím. Musíš jim prostě dát něco navíc. A to máš jedna věc, druhá věc, třetí věc, ono se ti to sečte a najednou jako je z toho mega problém. Hele, tak schválně jo, otevřu mobil a beru poslední hodinu až dvě. Za poslední hodinu, hele, pozor jo, psychologická pomoc, emergency medical service, OK. Jedna dílna, druhá dílna, třetí dílna, ammunition za hodinu, jo, a až za dvě panda deliver a zase dílny, nic víc. No. Ale ne, to je právě na to, jak jsem se narážel, jo, tady prostě jako máme prostě 80 000 dílen, který prostě ti zaspamujou birdy a vlastně nic jiného to nevidíš, jo. A oni to nemusí ani jako primárně chtít spamovat, to prostě dají, že jsou otevřený, pak dají, že jsou closed a už tam máš dva příspěvky a když to takhle jako udělá 4 dílny, tak tam je hromada příspěvku a zároveň ty lidi jako vědí, že to tady to se jako děje na tom birdy, tak tam prostě nechodí, protože nemají důvod. A tím, že jim nevyskakuje upozornění, tak ani nevědí, že tam je něco nového a že by tam mohli jako se jít podívat. Právě o tom dělat si to jméno, že? No, nebo? Musím udělat si nějakou klientelu, no, což bohužel pro některý lidi je až moc práce, co si budeme povídat. A nebo do servisy, jako jo, tam asi restaurace nebudou, nevím, než si s tím jistý, ale dílny já tam mám. Mám, no. Já tam to by muselo být jako special aplikace, kde budou prostě všechny podniky nebo restaurace, co ti nabídnou jídlo, že tam jako bude special aplikace, nevím. No jako to by nebylo vůbec od věci, víš co, udělat nějaký tadyhle fast foody, hele, tady mají tadyhle ten, no. Ty co mají rozvážku, víš co. OK, takže podnikatelský záměr, potom s tom jdeme na patentní úřad, vytvořím aplikaci, která bude určená pro restaurace, aby lidem říkala, tady jsme otevřený, vole, pojďte se najíst. No, můžeš mít aplikaci na restaurace, kde ti to bude ukazovat otevřený restaurace, aplikaci na kluby, kde to bude ukazovat kluby a ty si můžeš vybrat. Víš, že v klubu si dáš pití i po případě nějaký jako snack. Víš, že v restauraci si dáš jako po piči jídlo a po piči pití. A víš, kde je co open, stejně tak jako s dílnama. Ale nastává ta druhá věc. Lidi se musí jako přihlásit do práce a dávat se off duty, aby to tam jako nevyselo, že jsou otevřený, když nejsou. No, spíš přichází jiná věc. Město. No. To by prostě město by to muselo podpořit, jo? Což je hrozně těžký, jo? No, dej tomu měsíc. Dva, možná. No, a bude to v pohodě. To je jakoby to horší, že jakoby můžeš jako vymyslet, co chceš, ale pokud to město nepodpoří, tak je to vůli, jo? No. Ale teď záleží jako, co je podstatnější, že jo? Kasino, to je nejdůležitější. Vždycky je to prostě o těch prioritách a je potřeba, aby byly nastaveny priority tak, aby to jako, aby lidi z toho byli nadšený, aby jim prostě z toho tvrdnul v kalhotech, když si jenom zjistí, že bude něco novýho. No já si myslím, že lidem tvrdne z toho, z Fronta Simulátoru, když stojí v kasínu a čekají na točku. Já jsem tam ještě nebyl. No tak no, já jsem to kasínu ještě nenašel otevřený. No, já se na to vždycky vzpomenu, když je uzavřeno, takže... No právě, jako, já jsem ji nechytnul. Plně mimo mě. A to je taková ta
já nevím, kasino to je jako věc, kam nechceš moc jít. Nebo takhle, já to tak mám, že tam jako nechci jít. A zase, já jsem takový člověk, který jako ví, kdy má dost, když jako toho prohraje už dost, ale jsou jako lidi, co ti budou celý den vydělávat a pak ti to donesou do kasína. Jo, ale víš co, já nemám nic proti tomu, když si tamhle dojdeš do kasína zahrát s kámošem na blackjack nebo tak jídle, u toho tam pláseš nějakou hostesku po prdeli a půjdeš pryč, jo, ale blbý je to, že tam stojíš 5 hodin a protočíš tam vyplatu, no. A potom žereš v ochuzelý serviče za sámošky. No. Ale dobrý, že jsme jako za 21 minut tady vymysleli aspoň aplikaci, která by mohla něco jako podpořit. Jo, takže ne, aby nám někdo tohle ten nápad ukrát, tohle je patentovaný na náš petiční stánek a budu zás miliardáři. Ne, asi. Co tam máme ještě další šuplíčku? No tak podniky jsme se shodli, že vlastně s podnikama se v podstatě v prdeli, že si budeme povídat. Máme spoustu dílen, nemáme se kde pobavit, Yellow Jack je v píči, a tom ani nevíme, že existuje, no. Takže, no. Vlastně, co děláte jako tady ve městě teda, kromě toho, aby jsme hráli kulečník, bowling, splavali, skákali z mola a chtěli se oběsit. Třeba bych si jako velice rád zahrál šipky, že jo? Můžeš jít kamarády a jít na nějaký tuning sraz. No vidíš, tuning srazy jsou dobrý, že jo? Pokud tam teda nemáš jako nějaký, jak to říct, stroje na úrovni elektrokola, že jo? Který vyhrávají ceny. Každý má jako jiný vkus, že jo? Ale když už se něco pořádá, tak chce, aby si lidi jako zvykli na to, že i když tomu mají třeba jako lehký vztah, takže bych se chtělo tam jako ukázat. Jenom se tam prostě jako ukázat. Aby bylo vidět, aby ten, jako kdo to pořádá, tak aby věděl, že OK, ukázali se mi tady nějaký lidi, kteří hned odjeli. A ví, jo dobrý, ukázalo se mi tady 40 lidí, 20 lidí po 10 minutách odjelo. A může jít po tom, co udělal špatně. Trvalo někam jaký feedback, jako dojet, no? Nabídnul jsem něco těm lidem, měli se tam s kým bavit, měli tam jako dost zábavy mimo, pokud se závodilo, měli ty lidi, co tam koukají, co dělat a tak dál, a může se od něčeho odrazit. Ale je potřeba za prvý jako ty akce dělat, i když tam bude málo lidí. Zase záleží, co je málo. Pro někoho bude málo 50, pro někoho 5. Ale chci to prostě několikrát zkusit. Prostě máš nápad, udělej ho, udělej to po druhý, udělej to prostě po třetí a pak jako uvidíš, jestli to má jako smysl, dej ho dál. Ne, jako hele, úplně zcela otevřeně na plnou hubu a bez rukaviček, jako. Tak jenom vlastně, jak byl naposled ten sraz vlastně u Six Starů, jak tam měli vlastně tu tombolu od těch 10 000, tak já jsem bez prdele fakt čekal, že tam normálně najede celý město, že tam normálně fronta. Jak normálně u čínský manufaktury na boty. Ano. A to je vole, a ono úplný hovno, jako. Tam reálně, jestli bylo 30 aut, jako. Já jsem fakt čekal, že tam normálně bude zástup tyvo, na tom mostě, že to nebudou stíhat ani lifrovat, že nebude mít kde parkovat. A tam bylo 30 aut, z toho 10 odjelo předčasně a jako hotovo. A to tam byla tombola o 200 000, jako. Což je jako pak špatný, že až potom se dozvěděl, že lístek do tomboly stojí 1000, ale to už je jako vedlejší věc. No samozřejmě, ale už jakoby, jako ten ale prvotní ty nápad, že prostě dáš lidem tombolu za 200 000 a neřekneš jim dopředu, že si budou muset kupovat nějaký lístek. Já jsem si myslel osobně, že to bude na vstup na auto, že každý bude mít jako automaticky vstup do tomboly. A už když máš jako takovýhle plán, takovýhle peníze, tak mi jako přijde úplně nesmysl, že tam prostě lidi nepadej prostě z toho mola pryč do vody. Jo. Ne, hele, já jsem třeba čekal, že to mají udělaný, hele, tady máš na jakoby na auto, tak máš jeden lístek a třeba za 5 kg za liter si můžeš dokoupit jakoby další třeba do toho. Jo, i tam jsi jakoby jednou zaregistruje automaticky, můžeš si nějaký třeba dokoupit vedle. Jo, ale to, že vlastně to je určitým způsobem takhle. A to už máš jako věc jako na další sraz, co můžeš jako vylepšit, no jako, tam jako ale to prvotní, že jo. Tam jde jako říkám, jako tam prvotně jako to trošku ty lidi vojebali v tom, že by si jako, ale tady to bylo za 10 000, ale neřekli vám, že si musíte za litr koupit lístek, jako jo. Ale, yes, ale to už je vedlejší, to jako to lidi dopředu nevěděli. To už je vedlejší, ale spíš jako ten základní problém toho, že tam máš prostě tombolu za 10 000, nikdo nevěděl, že si musí kupovat ty lístky prostě, jo. Yes. A prostě ty lidi tam stejně nepřijedou, jako. Tak jako co čekají, že tam bude prezident a vyhulí jim dyka, nebo já nevím. To tam byly ještě dva lidi, co tam měli vystupovat, byl tam Peňo a byl tam ten DJ.
No a bylo to jako na velkých prostorech, mohl si tam vyzkoušet auto, zajezdit si. Co je možná škoda, že na těch jejich prostorech, nevím, jak to tam mají udělaný, že tam neměli, nevím, nějaký sprinty, nebo že neřekli lidem, hej, tady na té části, domluvte se mezi sebou, zajezděte si jako mezi sebou, něco takového. Ale nevím, čím víc jako chceš nalákat lidi, než tím, že jim hodíš prostě tombolu za 200 tisíc. No asi tak nějak, jako nevymyslíš žádnou dráhu, nebo žádnou aktivitu, která prostě pro lidi bude ve očích víc láková, než to, že mají tombolu od 200 táců. Jako. No. Jo. Říkám, tady půlka lidí prostě ráno vstane a jde se natrhat banány, aby vydělali peníze, nebo já nevím, prostě, a nejdou jako na akci, kde ty peníze můžou být později zadáčo, nebo v tu chvíli to vypadalo, že můžou být zadáčo. Jo, realita byla jiná, ale prostě v tu chvíli to vypadalo, že to je zadarmo, tak jako já nechápu, nevím, co ty lidi vymýšlejí. Já se furt jako vracím k tomu svýmu. Furt se vracím k tomu svýmu, že je potřeba odvírat podniky, snažit se dělat nějaký akce, aby ty lidi se na to zvykli. A jako věřím, že kdyby Sixstar tady to byl jejich několikátej sraz, takže tam bude jako víc lidí. A nebo naopak, tam je jako ta druhá věc, že jo? Že tím, že budeš mít těch akcí několik, tak ty lidi jako ti budou opadat. Jako, no, to je právě to, že se nebo tak, ale to je, já nevím, to je zase věc, jako, kterou nevíme a nemůžeme posoudit, protože to tady jako nikdo zatím neudělal. Benny smělo jeden sraz, my jsme měli dva, Sixstar měl jeden. No jo, ale u Sixstaru konkrétně si myslím, že bude spíš problém v tom, že ty lidi teď uvidějí, aha, oni měli tombolu za 10 táců, ale vojebali to právě, si musí koupit lístky a to nám řekli, a proto si myslím, že minimálně třeba třetina lidí budou zhrzelí a jenom z principu tam nepojedou. Jo, tak protože lidi jsou prostě uráživý píče, co si budeme povídat, jsou stahovační a uráživý píče. No jako lidi si všechno stahujou na sebe, to je ten největší problém. Jo, no. Je to tak jako a prostě. Dělej jako vždycky, že to je vůči ním špatný. Jo, prostě lidi jsou hrozný máničky a já ti říkám, že věřím tomu, že mé třetina lidí si řekne, no oni nás chtěli podělat, tak já už tam nepojedu prostě. No, tam by jako od nich musí tím pádem být jako nějaká cesta toho, že OK, víme, že jsme to udělali na hovno, teď to bude takhle a vyloženě to dát těm lidem do detailu. No a že já si myslím, že oni absolutně jako v tom nevidí špatný, si myslím. No. Ale to je jako jediný, co pro to můžeš udělat. Tak víc pro to neuděláš. Ne, uděláš to budu za půl míče. já ti říkám, já očekávám, že další akce Sixstaru nebo nějaký takhle velký dílny bude to, že bude zase tombola a ta částka bude ještě větší, než byla předtím. Jako. Já to očekávám. Jako. Ale jako to je se vším. Uděláš si něčím, může to být jedna věc, uděláš si špatnou reputaci, uvozovkách špatnou reputaci, lidi jsou na tebe kvůli něčemu nasraný, bla bla bla, tak prostě musíš těm lidem ukázat, OK, já nejsem takovej debil, já to myslím dobře. A no to pak je otázka, jestli to ty lidi ale budou věřit, jo? Jestli si neřeknou, ty kecáš, ty jsi fakt debil, vole. Ty tady dobrý, no, hory, ale tak jako co je lepší, buď budeš v tom, že oni mi to nebudou věřit, anebo jo, zkusím to, aby mi to věřili. Jo, to já neříkám, jako zkusit to jako je každopádně lepší, ale říkám. Ale ve většině případů si myslím, že ty lidi si říkají, že vole, jste je debil, jaká kecá. No, lepší je jako prostě ukázat, hele, já nejsem debil, než se schovat, vole, jak žilovat do krunýře a dělat jakože nic. Jako do ulity, že jo. Hele, hoši, to máte to samé, jako dneska tady máme celkem sofistikovanou jako debatu a stejně nám nikdo nebude věřit, že jsme normální, hele. Jo, to je úplně stejný případ. Stejně to vyjde a vole průka mě se zřekne, to jsou ale debilní čuráci. Jo, má to teď aktuálně jako 29 minut. Ani nepodívám, že? Má, no já taky se doutáme to počítadlo naproti, že už jako tady kecáme celkem jako dlouho. Já bych to tady normálně utnul radši, protože jsme přišli aspoň jako k nějakému smysluplnému závěru, což je docela divný. No u nás to je hodně divný, to bylo. Já jsem čekal, že tady budeme probírat hovadiny a my jsme fakt jako přišli na něco smysluplného. No hele, jako, hele, já si myslím, že ta debata byla velice plodná. Hele, jako, došli jsme tomu závěru, yes, že podniky jsou v prdeli, můžete si jít zaplavat, zahrát si bowling nebo kulečník, nebo si hodit lano na molu. Jo, bude se odrát RK, co jsem třeba nevěděl ani, takže to je pro mě pozitivní, jo, to je informace. Víme, že na každý auto ve městě máme minimálně 3 mechaniky, protože tady máme 80 tisíc dílen na každém rohu, jako. Jo, já si myslím, že reálně tady je fakt víc dílen, než jako obytných baráků. No, můžete nějaký tuning sraz, jo, a když budete mít dost peněz, můžete si zajít do kasína. Nebo do Vanily. A nebo do Vanily, tam běžte, Vanily je super.
Ale došli jsme aspoň jako k tomu zajímavému, že by bylo, nebylo od věci udělat dvě aplikace, že by to mohlo něco podpořit. Ne, jako ta aplikace a ta restaurace by jako dává smysl, jo? To prostě. Yes. A že je potřeba prostě, když už nějaký podnik máš, tak to prostě zkoušet. A když to nejde, tak zkusit něco změnit. Stejně tak jako u nás, prostě neříkat si, je to na píču, ale zkusit prostě něco jiného. Jo, takže poselství tohle z toho dílu je prostě v tom, pokud máte podnik a nechodí vám tam lidi, tak nebuďte urážlivý pičky, nebuďte líní a prostě udělejte nějakou propagaci, jak tady náš mexický kámoš, který ho vystřelili kanónem přes hranice. Přece se nenecháte porazit prostě Mexikáncem, ty vole. Ne asi. Dejte tomu čas a ono to půjde určitě. Ty lidi se na to zvyknou. A hlavně teda se na to zvyknou. Hlavně teda neprodávejte tiramisu za 500 mražený, jo, na to se lidi nezvyknou. Na to si fakt nezvyknou, jako. To není reálný. Jo, buďte trošku jako nohama na zemi. No, takže máte ještě chlapci něco? Ne. Tak v tom případě se asi můžeme postupně dosloučit teda, hoši. Yes, abych se tady rozloučil, otřu si čelo, protože se mi potí a můžeme běžet. To je čuspic, Jabar zloučí. Yes, taky přeji krásný zbytek dne. Jak říkal můj asijský kamarád, přeji zbytek krásného dne. Každopádně já vám děkuju, že jste si nás udělali čas a opravdu doufám, že aspoň jednoho jiného človíčka se dnešní díl dotknul, že jsme byli celkem normální. Zároveň teda jako předpokládám, že jsme dostatečně inteligentní na to, aby jsme všichni pochopili, že když něco kvákem, tak je to spíš humor, než aby jsme to byli úplně jako vážně. Teda kromě pereček, ty to nepochopej, ty na to nemají kapacitu, to jako s tím počítám. Takže se vám zbývá teda jenom jedna maličkost pro moje osobní uspokojení. A to bude taková jako tradice na konci těch podcastů. A jmenuje se to veledůležitá otázka na konec, na kterou potřebuji brutálně moc odpověď, jo? A tady je moje otázka. Kdybyste na zemi koupili kilo zlata, řekněme za 10 000 dolarů, a odvezli ho na měsíc, kde samozřejmě bude kvůli gravitaci lehčí, tak bude to zlato furt stát 10 000, nebo bude levnější, protože váží méně? Či bude dokonce dražší kvůli dopravě? Odpověď můžete případně zasílat do schránky Weasel News s nadpisem debilní odpovědi pro toho blňatýho pitomce. A to už je pro dnešek opravdu všechno, takže si mějte krásně, skládejte básně a nakupujte další pětky na bletí, protože příště pokračujeme. Mějte zatím hele a papa. Čus. Čus.